dámy a pánové. Já bych se chtěla pokusit tady dneska alespoň jednoho diváka natchnout pro takový samoobslužný projekt jazykové školy pro samouky, zdarma prosím, která by vyučovala pouze jeden jediný jazyk a tím by byla řeč krajiny, které jsme kdysi docela dobře rozuměli, ale tu řeč postupně zapomínáme. Stejně jako krajina působí na člověka, ovlivňuje jeho náladu, pocity, někdy i zdraví, i člověk svojí činností i myšlenkami krajinu proměňuje. Dokázali jsme vytvořit tak malebná místa, že si je malíři vybrali jako témata pro svoje obrazy. Vybudovali jsme výstavná sídla i jednotlivé budovy, které krajinu obohatily i zkrášlily. Bohužel v některých případech jsme je nechali poněkud chátrat, ale naštěstí se i dnes ještě najdou lidé, kteří jsou ochotní investovat svoji energii a ty budovy opravit a vrátit jim krásu a ducha. Ovšem jsme schopni v krajině i řady jiných činností s naprosto odlišným výsledkem. Na následujícím obrázku ho ostatně uvidíme, i tohle to je krajina našeho domova, bohužel, kterou si myslíme, že důvěrně známe. Já jsem si tady pro vás připravila takový minikvíz. Na následujícím obrázku zkuste se sami podívat na těch 7 fotografií a typnout si, které z nich byly vyfoceny na Znojemsku a které pochází z jiných států. No, máme tady 5 fotografií ze Znojemska a tady ta vleva nahoře pochází z východního Slovenska a ta úplně uprostřed, to je prosím vás předměstí Johannesburgu. Architektura téměř totožná. Přestože i takovéhle věci dokážeme krajině svého domova provést, máme pocit většinou, že ta krajina, v níž žijeme, je nějaký stabilní bod v našem životě, něco, co důvěrně známe, co se nemění. My si zkusíme tady udělat takovou krátkou procházku nazpět časem v jednom místě Znojemské krajiny. Ten předchozí obrázek byl z roku 2008, tohle to už je rok 1997. Vidíme, že ta změna je poměrně malá. Možná si můžeme jedině všimnout tady v těch místech, že za tu dobu se Meruňkový sad změnil ve velkoplošnou vinici. Ale mnohem výraznější změnu uvidíme, díváme se na snímek z roku 1953, a vidíme, že výrazně ubylo souvislého lesa i souvislých polí. Ten les je takový rozdrobenější, ale zase je mnohem víc stromů v té zemědělské krajině. A ještě markantnější je ten obrázek, když to porovnáme s rokem 1938. Když se potom vrátíme zpátky k tomu dnešnímu stavu krajiny, tak můžeme vidět i určitou paměť, kterou v sobě krajina zachovává, a pokud ji budeme rozumět, tak nám může lecos osvětlit. Tady vidíme cestu, která už dnes dávno neexistuje, ale ta stopa v té krajině pořád trvá, pořád můžeme vysledovat, kudy ta cesta v tou krajinou šla. Stejnou paměť krajiny můžeme vidět na tom dalším snímku, který porovnává tahle období na hranici katastrů Podmolí a Luková. Zase vidíme stopy cest již dávno zaniklých, ale vidíme i jednu důležitou věc. V době, kdy lidé ještě rozuměli krajině a její řeči, měli zatravněný mokřad. My máme technické možnosti, mokřad jsme odvodnili a zorali, ale vidíte, že po pár letech už se tam zase vrací voda. Ta krajina si prostě pamatuje, kudy ta voda chodila. A když jí dneska nemá co zadržet, tak se vrhá se svojí nezmenšenou ničivou silou i do toho lesa. Tady vidíte ten výsledek. Přitom ta krajina má zájem nám pomoct ochránit sebe i nás, což nakonec se dá dokázat i na nedávných povodních. Město Olomouc, tady úplně dole v tom rohu, mělo v roce 1997 mnohem menší škody po povodních než ostatní města v povodí, protože ta voda se zastavila v Litovelském Pomoraví. Tam se uklidnila a přijela do Olomouce už celkem mírumilovná, byť i nějaké škody napáchala. Když té krajině necháme prostředky, kterými nám může pomoct, tak ona to udělá. Ono totiž pokácet strom, to je raz dva, někdy stojí mnohem větší úsilí dosáhnout toho, aby ten strom zůstal zachován.
A ten potom oplácí tím, že se stává ochráncem, někdy tady, jak vidíte, dokonce i členem rodiny skoro. Zasadit strom dovede i malé dítě, ale k tomu, aby dorostl do toho stádia ochránce a partnera, potřebuje především to porozumění. Porozumění, které dřív lidé měli a dokázali je té krajině dát, jako třeba ten mlynář, který tady nedaleko Klaperova potoka si postavil mlýn a nám až pohled do geologické mapy prozradí, proč si vybral právě ten meandr Klaperova potoka. Ten žlutý flíček tam uprostřed je malá sprašová návěj. My ji vidíme na mapě, ale ten mlynář i bez mapy dokázal v té krajině najít místo, které bude úrodnější a kde se jeho hospodářství bude lépe dařit. Ale ty stopy porozumění krajině v nás zůstávají. Zamilovaní rozumí řeči Slavíka nebo Sedmihláska, rybář, řece, myslivec, zvěři. A když se pokusíme té krajině naslouchat, tak ona nám něco vrátí. Třeba Antonín Dvořák slyšel rozjíždějící se vlak, i ten patří do krajiny, a napsal humoresku. Bedřich Smetana se si na břehu Vltavy zanotoval kočka leze dírou a ona mu zahrála symfonickou báseň. Nebo Karel Hynek si vymáchal nohy v rybníce a už mu rákosí ševelilo, jak jezero hladké v křových stínách, zvučilo temně tajný bol. Pokud se mezi vámi najde alespoň jeden dobrovolný frekventant z téhle imaginární jazykové školy, tak mu přeju, aby i jemu ta krajina něco vrátila a aby třeba vlčí máky v poli nebo voda v potoce, zvon z nedalekého kostela mu řekli to slovo, na které i my často zapomínáme mezi sebou. A já vám také děkuji přinejmenším za to, že jste mě vyslechli.